Po dvou letech se plzeňští příznivci legendární dvojice bratří Nedvědů opět dočkali jedinečné podívané. Sourozenecké duo společně se skupinou Tiebreak vyprodalo měšťanskou besedu až po strop a jak je jejich dobrým zvykem přítomné obecenstvo vtáhli do dění již od úvodních tónů. My jsme vlastně v Plzni jako doma, protože tady je bezvadný publikum, byly tady krásný prostředí na hraní, takže to všechno ve mně vyvolává velmi krásné vzpomínky. Já mám Jirek Plzeň jako místo, kde jsem měl kamaráda, kam jsem jezdil na potlachy a to byl svět, který jsem do nedávné doby zažil. Teď jsme se nějak usmotřili a nejezdím, protože čím dál tím ty trampíci zalízají do lesa a už se člověk za nima těžko dostává, pokud je osobně nezná. Oni by mi pozvali rádi, ale oni se na mě netroufnou a já za nima je hledat někde. A musím říct, že částečně proto jsem se odstěhoval někam na venkov. Ještě se měsíc mezi mraky, ještě neskrl se svou touhou stavetou. Ne, ještě nevychladl uhlí, tak jsem měl papy na něj kdysi, a co mě všichni měli spolu papem stát. Program plzeňského koncertu měl obvyklou náplň a obsahoval kromě společných písní také samostatnou tvorbu obou umělců. Každý den pořád má něco. Ať jsem byl sám, nebo s kapelou, nebo s Honzou, tak každý přináší něco pěkného. Vůbec mě ani ze spiritu, ale nic mě nemrzí žádná chvíle, kdy jsem byl na pódiu, ať s kýmkoliv, to už je jedno. Nemám žádný tmavý myšlenky, všecko je to světlý, rozzářený, pěkný. Já jsem prožíval lásky a ty jsem jenom opisoval do písniček. A řada těch novinářů mě urážela tím, že takový nesmysl, který tam píšu, nepravdivý, ale hlavně, že to celý musí mít vymyšlený, že takový svět není, tak jsem se jenom něčně smál, protože já jsem to prožíval. Každá druhá písnička, kterou ode mě za ty léta celé uslyšíte, všechno jsem to prožíval. Fanoušci této bratrské dvojice se po dlouhých 16 letech dočkali také společné a tolik očekávané desky. Ta nese název Souhvězdí jisker a obsahuje hned několik novinek. Já vím, že vy vždycky začnete zpívat ty písničky z desky až za 4 roky, co vyjde. A vzhledem k tomu, že mi je 65, tak byste si ji mohli koupit hned a zpívat to za rok, třeba ještě druží. Těším se na vás. Honza František, děkujeme.